úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte a vítejte u další topový dvouminutovky. A protože končí rok, je na čase si shrnout 10 nejdůležitějších událostí roku 2022. Jako byl utržený obří kus ledovce na marmoládě v italských Alpách. Směs ledu a kamení smetla vše, co se objevilo v její blízkosti. Zemřelo přitom několik lidí, mezi nimi i dva Češi. Požár v českém Švýcarsku zasáhl více než 1600 hektarů plochy parku. V největším nasazení ho hasilo 8 vrtulníků, 5 letadel a dohromady asi 700 osob. Pravčická brána i přes obavy odborníků přežila. Postrašil nás virus opičích neštovic, šířící se napříč světem. Po covidu každá taková zpráva děsila. Ukázalo se, že víc než musela. Chtěl koupit, nechtěl koupit, na konci října nakonec koupil Elon Musk Twitter a přidal na seznam svých firem vedle značek jako Tesla nebo SpaceX v přepočtu za bilion korun. Opustila nás Hanka Zagorová, Radim Uzel a celý svět svorně truchlil kvůli královně Alžbětě II. Na její pohřeb se sjeli lidé z celé planety. Válka na Ukrajině by měla být na prvním místě. Stala se totiž nejen nejsmutnější událostí roku, ale celých desetiletí. Agresivita Putina, který si prostě řekl, že je Rusko asi moc malé, takže si vezme víc, přivedla k utrpení celou Ukrajinu i s masakry, jako byl ten v Buči. Světu to bohužel dopomohlo i k energetické krizi a zvýšené inflaci, kterou odstartovaly lockdowny a překotné tištění peněz během pandemie. Na začátku roku jsme se hrozili, že by mohla přesáhnout 10%. V září už jsme byli skoro zvyklí na 18%. Svět vystrašilo i riziko čínské invaze nad Tchaj-wan. Po návštěvě Nancy Pelosiové, předsedkyně americké sněmovny reprezentantů na ostrov, čímž údajně podryla čínskou autoritu. V reakci na cestu političky USA proto Čína zahájila masivní vojenské manévry. Češi si v těžkých časech pomáhali i humorem, třeba tím, že na sociálních sítích dávali lajky návrhu zabrat jen tak po vzoru Putina ruský královec v Kaliningradské oblasti, aby jsme měli taky moře. Nakonec demonstrace na podporu Ukrajiny, následně v podstatě proti ní a proti vládě, pak zase naopak proti nenávisti a zároveň dezinformátorům vyzývajícím k opuštění NATO a v podstatě domluvení se s Ruskem. No tak snad bude ten příští rok lepší. Zatímco bylo pro vás tou nejudálostí roku. Dejte koment, like, odběr se zvonkem. Šťastný rok 2023 a zase pozítří. Adios amigos. Čus.